Tak, krásný večer. Já vás vítám u svého dalšího videa. Blíží se nám další úplněk 18. března, pátek. Úplněk bude v Paně. Pana je zemské znamení. To znamená, že budeme i tlačeni k tomu řešit věci spojené s hmotou jako takové. Někdy nemoc příjemné. Mě zrovna dneska přišli nový zálohy na plyn a jako nestačila jsem se divit. No, ale půjdu radši ke kartám. Tedy k tomu, proč je ten plyn tak vysoko, se nebudu radši vyjadřovat, protože bych řekla něco, čeho bych možná litovala. Takže jdeme ke kartám. Začnu šamanským orákulem. Tak, a co tu máme? Máme tu kartu číslo 50 a tou je spirála. Když se podíváte na tu kartu, tak v podstatě je to dokonalá božská geometrie a nacházíme ji hodně ve světě přírody. Jo, ať už na lasturách, na pláži, na ulitě, hlemíždě nebo i v nebeských galaxiích. A její tvar v podobě stočeného hada se používal od nepaměti jako nástroj růstu a transformace. Spirála je průvodcem při vstupu do neznáma, do hloubky vlastního vědomí a při následném stažení se vysoko k nebi. Je nesmírně důležité se této cestě oddat, dokud se vyčerpané vzorce chování nerozpustí v hlubinách duše a jejich energie se neuvolní ke zrodu nové reality. Proto, aby jsme mohli obnovit sami sebe, je třeba svléct tu starou kůži. To jsme už udělali, ale nedrhněme stále to staré, ale přivítejme tu novou kůži, i když jsme stále ještě zranitelní. Zbavme se svého zvyku neustále pracovat na svých nedostatcích a dovolme, ať se o to postará příroda. Mějme na paměti, že novou kůži můžeme vnímat citlivě a může nám to i nahánět hrůzu. Avšak důvěřujme procesu, důvěřujme té medicíně, té spirály, která nás vede na cestu k té obnově. Jo, opravdu nedovolíme ničemu, aby vstoupilo do tohoto procesu, neboť nadešel ten pravý čas a síly přírody nás v této snaze podporují. Klidně si udělejte i klacíků nebo kamenů spirálou a pomalu do ní vkročte. A jakmile se ocitneme uprostřed, tak nabídneme zemi naše pocity či situace, které už v našem životě nechceme. A až půjdeme zpátky stejnou cestou, kterou jsme vstoupili, hluboce procitíme tu znovu nabitou energii. Budeme ji potřebovat pro naši další cestu. Jo? Tohle to je i úplně to, co jsem teď řekla, vstoupit do té spirály a zase z ní vystoupit je úžasný rituál na ten úplněk. Jo? Tak. A já jdu na tarot. A na mě ale tady volá Crowley, přestože jsem popadla jiný.
Tak. Co se nám tam nasvítí tím úplňkem? Co budeme řešit? No. První karta, co nám tady padla. Krutost, jo? Devítka mečů. Takový to, že jsme hodně i hážení do těchto energií, manipulování vlastně k tomu, abychom se necítili dobře, abychom se i v podstatě cítili nějakým způsobem provinile, jo, vzhledem k tomu, co se děje ve světě, tak nám je i nějakým způsobem podsouváno, aby my jsme se cítili provinile, že se třeba máme dobře, jo. Nenechte se tímhletím, jde mi tady teďko hodně, nenechte se opít rohlíkem, jo. Já jsem mimochodem teďko četla moc zajímavý článek o národech na daleké Sibiři, kde oni v podstatě žijí tradičním způsobem života a žádnou televizi, žádnou rádio, žádný zprávy neposlouchají. A představte si, že ti lidé tam jsou naprosto spokojení, naprosto šťastní a nepotřebují ani v podstatě žádnou jako lékařskou péči. Jo. A to byl prostě nějaký článek, teďko jsem to objevila na Facebooku a byla tam v podstatě nějaká výprava někdy v roce 37 a aby to tam změřili to území a byl jim tam dát průvodce a oni pořád se dohadovali, kolik je mu let. Ve výsledku se zjistilo, že je mu 118, ale nikdo to tam neřešil, protože ten čas v podstatě nikdo nepočítal. Jo, to je takový, co se vám tím chci snažit říct, jo. My lidé prostě pořád nějakým způsobem si limitujeme ten náš čas, jo. Kdo mě sledujete i na mém profilu soukromým, tak tam jsem to dávala. Tak. Další kartu. Jo, vyselec. Jo, to je přesně to, co jsem říkala. A ještě ho tu mám v opačném směru, jo. To je přesně to, co jsem říkala předtím. Nenechme se opít rohlíkem. Změňme úhel pohledu, jo. Ať se to týká čehokoliv. Jo, změňme úhel pohledu. A právě tím, že změníme ten úhel toho našeho pohledu, tak vyjdeme z té stagnace, jo. No. Mám tu kartu Aeona. Jo, což je v podstatě svět, poslední soud, to je v podstatě karta posledního soudu v klasickém tarotu. Jo, a to je přesně ono, jo. Pak my, když změníme ten úhel toho pohledu, tak dojde k tomu znovu zrození, jo. Tomu znovu zrození. A na spodku pak mám osmičku pentaklů, jo, což je tady v těch tarotech prozíravost. A je to právě, abychom si opravdu vybírali to, kam směřujeme tu naší pozornost, jo, protože kam směřujeme pozornost, to roste.
Tak, jako tohle to jsou hodně silné karty a já je opravdu používám výjimečně, jo, když si opravdu mě zavolají. Tak. Teď to trošku zjemním. Energetickou kartou. Tak a mám tu entuziasmus. Buď bláhový, buď opět jako dítě, hravý a šťastný z pouhého bytí. Raduj se a poděl se o svou radost s ostatními. Každý má na výběr. Budeš šířit pozitiva nebo negace. Jo, a to je přesně to, o čem tady mluvím. Ta transformace, to vlastně vstoupit do té spirály a vystoupit z ní. A projít vlastně tou i vnitřní transformací, která pak jde i na ten venek, jo. Prostě opravdu každý máme volbu a opravdu je na nás, co budeme šířit, jo. Co máme v tom našem srdci. No a na spodku mám láska, má mnoho rovin, jo. Nepleť si lásku s touhou, nepleť si lásku s vlastnictvím. Nikdo ti nepatří, ani ten, koho miluješ. Skutečná láska dává svobodu. Dovoluje druhému být, jaký je. Skutečná láska vychází z pochopení. Jsme tak velcí duchem, jak umíme milovat. Tak, já myslím, že už k tomu nemusím nic dodávat. A samozřejmě jsem zde pro vás, pro osobní vhledy. Bude teď startovat šerní rodonodrožský kurz tarotu, takže ještě info pod videem samozřejmě najdete a ještě se tam přihlašte. Bude to stát za to. Tak jo, mějte krásné dny.